Já vám všem přeji krásné odpoledne. Vítám vás tady v tom nádherném veselickém areálu. Líbí se nám tady a jsme strašně rádi, že nás pan starosta pozval. My vám v tom prvním vstupu vlastně ukážeme pořad o drátenickém řemesle. Na tom záhoří kdysi dávno chodil dráteník a babičky, které potřebovaly spravit hrnce, tak vždycky na něho toužebně čekali. Takže my jsme si udělali takovou zkrácenou verzi a jmenuje se to Za humnama. Takže Za humnama, maleníček a za chvíli bude vystoupení. Zakukala žižulička z Doubravy. Přišlo jaro, kdo ho se mnou pozdraví? Přišlo, jak bys nevyspadl samý květ. Pospěšte si, když ho chcete uvidět. My bysme ho pozdravili, ale jak? My kukati neumíme jako pták. Přesto si však na ně půjdem podívat. Nekukáme, ale můžem zaspívat. Už si vrabci koupo bříško, už se káča točí. Kde jsi byla, pán Peliško, o čeho máš oči? Od slunka, od zlata, jak jsem se tam zahleděla, hned jsem celá zlatá byla, jako hosata. Pán Pelišky, povězte mě, proč jste žluté jako země? A to už tak musí být, aby jsme se mohli skrýt. Pán Pelišky, povězte mě, po druhé se ptám, čím otvírá slunko země, kudy chodí k nám? Čížavy si povídali, že jsou vrátka v jedném háru. Ke vrátkům je zlaté klíč. Petr, Petr, Petr klíč. Libenský panenky, pěkný oči máte, enem nám pověste, čím je umýváte. My je umýváme jedenkrát v roce, studenou voděnkou, co je na potoce. Pluší, pluší. Skovejte se, malák si v konvi vodu nese. Ten, kdo hned neuteče, krápy, kráp už za krk teče. Prší, prší, pršavec, lija, to je dobrá věc. Zahradu nám zaleje, všechno kolem pěkné je. Prší, prší, poprchá, naprší ti do ucha, budou velký kaluže, dešník ti nepomůže. Když jsem potkal pan Pelešku,
Elišku, slzy měla na krajičku. Řekni lidem, prosím tě, že jsem ráda na světě. Ať se na mě podívají, ale ať mě netrhají. U potoka Hastrmanka na vás kouká. Hastrman se rmotí, že mu řežem proti. Polez Hastrmane z vody, bude mi plíst pamihody. Utáhnu ti jednu, až poletíš ke dnu. Hastrmane, katrmane, dí na kůži, na buben. Budeme ti bubnovat, až polezeš z vody ven. Hastrmanku, můžeme si u tebe vyprat plínky? Můžete, ale nesmíte mi vyplašit rybičky. Peru, peru, plínky, dávám do kutínky, až ty plínky vyperu, všechny rybky zaženu. Šá! A mám tě. Je, děcka, kdo to jde? Kdo to jde? Vždyť je to dráteník. Dráteník? No bože, dráteník. Šel dráteník po ulici, Robka na něj volala, aby jí šel zadrátovat hrne s dvoma uchama. Pozdrav pánu, dráteníčku. Pozdrav pánu, paní mámo. Už na vás čeká, však se podívejte, je děravé, dočiste děravé, ani polivku v něm uvařit nemožu. Tak se na to podíváme, spravíme a zadrátujeme. Já jsem mistr drátenické, já pocházím z Moravy, umím pěkně zadrátovat hrnce, co jsou děraví. Dráteníčku, draťatýku, drnatý, strakatý, dráteníčku, draťatý, ty budeš můj. Když já přijdu do dědiny, všetci se hned starajo, paní mami i děvčice, všetci na mě volajo. Dráteníčku, draťatýku, drnatý, strapatý, dráteníčku, draťatý, ty budeš náš. Děcka, dám vám barevku, chcete? Jo! Když to zdvihnu, mlčí to. Když to spadne, křičí to. Co je to? Vajíčko. Ale ne. Talíř. Taky ne, co vás tady v škole učí? Pavlička. Taky ne. Vždyť je to žetás. Žetás. No bože. Žetás. Tak, tady to máte, paní mámo, a já jdu zase odmí dál. Děkuju, dráteníčku. A s pánem Bohem. S pánem Bohem. S pánem Bohem. A přijdíte zás. Hanko, Maško, děcka dom. Ještě chvilku. Ale jenom chvilku, musíme porojit kozu.
Paní mámo, he, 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 vy přijdete do nebe, mezi svatý kudrnatý, co dělajou, he, he, he. Paní mámo, pojďte sem, kouzavele, oca sem, paní máma běžela, koza ene běžela. Takže Maleníček z Lipníka nad Bečvou, ještě potlesk, přátelé. To bylo první vystoupení a ještě asi za plus minus 15 minut, 20 minut bude další vystoupení.